to pustíš. Už Kají, jak se těšíš do zoologické zahrady? Kají? Jo, těšíš se? Už tu budem za chvíličku. Uvidíš tam zvířátka, slony. Tam není bazén, tam jsou zvířátka, plno zvířátek. Kaj, jaký chceš vidět zvíře? Slona. Slona? Tak, už tam budem. A co si dáš, Kaj, k obědu? Kaj, co si dáš k obědu? Co budeš jíst, Kajouko? A co? Ještě 2 kilometry, 1,5 kilometru. Asi si budeme muset připravit nějaký drobný na parkování. Kaj, už to budem. Je to hezký, veď? Kaj, koukej, zámek. Nemáš Prahu, vlevo. Příště půjdeme na ty tobogány, jo, Kaj? Příště ne. Proč? Po 200 metrech dojeli jste na místo určení www.navigovat.cz. Tady je i botanická zámek Troja. Otočte se! Nej. Kají! Kají! Kuk! Kají, jdi za maminkou! Takže si vám dej mi lístek. Mně se tam ten stativ nevejde. Tam mi ho dej do ruky. Jdi za mámou. Vem jí za ruku, ne? Kaj, kuk. Co?
Dobra, zniknęła. No děje za mámou. A za chvilku tam bude ta síť, taková lávka, tak tam půjdete, jo? Čekaj, já jdu před vás, pusmě. A vedle je tapír, nalevo. OK. Zvířátka. Tak pojďte za mnou. Tak pojďte chvíli, jo? To má jen spát. Šup. To kouže, věš? Spát. Tak počkejte, jo? Já jdu dál. No snad ne. Počkej, ještě ne. Stup. Jdeme. Jdeme. Jdeme, kají. Do kouře. Stup. Šikovná. Ještě.